Já jsem pátý. Zvedej ty kolena, pořádně, jakože fakt úplně maximálně. Tak, ještě, pořádně ale. Pořádně zvrat kolena, bacha. Nebrejte se, když jde co šlo. Jsem jí je tady se. Dobrý řízku. Zvedej kolena pořádně. Můžu se zapustit? Zatím ne. Ale čeho drž? Na nějaký nový planetě, tak prostě musím mít boty do všeho. Tak já třeba mám boty úplně do všeho, že se v nich dá chodit úplně všude. A tady je jako nadýchání a tohle je větrák. Ten nevím, na co je.